V 10. minutě Getse po druhé sám na bránu, ani jedna akce neskončila golem. Marku, co udělal špatně? Tak udělal špatně to, že prostě líp nezakončil a ten Dortmund to může mrzet potom. Je správný pohled obránce? Ptám se Vladimíra Šmistra, ofenzivního hráče. Tak já si myslím, že Marek na to má správný náhled, ale já koukám, já už trošku meškám, protože já utíkám na derby, pánové, a to víte co, derbíčka jenom jedno, tak si to tady nějak dodělejte a zase někdy příště, jo? Už Mico, počkej, kdo tam místo tebe půjde? Já tam se nejdu. Maník pičo.